A to, co je nad to, když to zjistíme, tak musíme vlastně jakoby soutěžit nebo uzavřít tu smlouvu novou. A toto se tady nedělalo. Až na základě analýz, které jsem nechal udělat, se přišlo na to, že vlastně nemůžeme takové věci proplácet, pokud nevíme, z čeho se ta cena skládá. Takže v současné době to řešíme, rozebíráme, což je obrovská práce, protože projektová dokumentace, jak tunel Blanka, představuje řadu nákladních automobilů naložených těmi projekty. Ale už jsme se přece jenom pohnuli dál, protože jsme dnes prvních 159 milionů zaplatili, teda dali pokyn bance, aby to vyplatila, to znamená, že v řádu hodin bude mít dodavatel, tedy Metrostav, prostředky na svém účtu a v průběhu týdne doplatíme ještě 180 milionů, o kterých víme, že doplatit můžeme. A všechny ostatní faktury probíhají teď těmi kontrolami, jakmile zjistíme, že něco můžeme splatit, splatíme to hned a předpokládáme, že v tomto období už budeme dostávat od Metrostavu faktury, které budou očištěné, tak, abychom je mohli hned proplácet, abychom, řekněme, do toho konce dubna ten skluz významným způsobem vyrovnali. Předpokládáme, že do června by vlastně měl ten problém s těmi platbami být vyřešen. My to vítáme jako první krok k narovnání vzájemných vztahů a očekáváme, že radnice do 30. dubna prověří všechny práce tak, jak slíbila. To stavniště je velice složité, ty dokumentace jsou již 5 let staré a život přináší řadu změn, čili nešlo zdaleka jenom o ty propady nebo o změnu Trojského mostu. Život přináší změny a to je potřeba do té stavby vždycky promítnout.